Ahoj, já jsem Peťa a vítám vás v tohoto videa z Robloxu a hrajeme tu Slendermana, tak můžeme se zatím koukat. Koukáme se na Slendermana, ale nechceme. No, vidíte. Tak na koho? To jo. Tady někdo, který nic nedělá. Je to je Slenderman. Je to divné. No, ten Slenderman je divný. Jo, je to o tom, že se můžete, když tam hrajete, můžete být Slenderman, můžete Slenderman hrát za co chcete, ale že vám to dá samo, než si vyberete. Tak až víte, že si musíte vybrat. Tak já to zatím stopnu a budu zpátky a už budeme hrát. No tak jsme zpátky. Zatím se to musel stříhnout a jinak už jsme tady, vybíráme. No, toto je lepší. Tato mapa bude lepší. To jistě, že bude lepší. Jinak by nebyla. Kdyby nebyla, no tak by nebyla. No. Dobrá. No, tak tady skočíme někde. Jo, tam jsem chtěl i já. Tak skočím, hop, ne, hop, ne, hop, ne, hop, jo. Ale ne, my už hrajeme. No, tak jsme hodní. Jo, jsme hodní. A já myslím, že asi já vím, kde je jeden. Ano, už máme dvě na teraz hned. Nebo tady vím, že je tady elektrika. Jo. Tak jsme to dali. Ale nějaký papír. Jo, našli jsme. No, tak hledáme. Nevidím, tak tam asi nic nebude. A další papír. Musíš se koukat. Ty kokos! Viděli jste to? Já tady, jo. Rozhodně hodně. 56. Jak zemřu. Dali jsme to. Sebrali jsme všechno. Máme všechno. Tak jsme toto dali. No. Aha. Tak budíček na ráno. Jenomže ne. Žádný budíček.
No. Co? Ne. No. Co? Cože? Takže já teďka myslím, že to je ne, to je holka. Myslím, že to je nějaký youtuber, ale to by se byli spolu. Jo, 7 minut a 8 těch, jo. Takže a 3 generátor, jo, 3 generátor. My hrajeme to. Dáš machu. Jak vidím, tak to byl první. O generátoru. Mami! Já vím, že je rychle, ale... Utíkejte. Šeptá si tam. Tak tady počkám. Já zde věc. Sprint. Takže jsme vyhráli. Jo. Tak zase jsme vyhráli. A už mám papír máme. Cože, on zabil. Aha. No. Tak si počkáme. Ale my chceme taky. My chceme taky nahoru. You can be dead now. No. No. Tak to bude trvat. No, jak asi vím, tak asi poslední hra a tohle bychom asi mohli ukončit. Obyva se mi baterka, mám tam asi tak 2, nebo 3 baterky, 3. A pak jsem to vypadá. A jak vidím,
Tak tu hraje, no. A to je nějaké ohle. Vidíte to všichni? To je jaký zničený barák. Ale můžeme jít ven, ne? Jo. Aha, byli jsme na lodi. Teraz se potapí. No takhle zničena. Jo, teraz se potapí. Co říkám? Potapící lodě všude. To byl Titanic. Titanic s Slenderem. Ty kokosej. Viděli jste to? Kde je? Nemohu lískat. Tady to není. Hej, pan Došanek, pomoz mi. Ale aký je to pěkný den. No hezky. Ale nenavidím, jak se to potápí. Dívejte. Až tady byl pryč. A tu stál to tady. Tak jdeme nahoru. Ale my tam nemůžeme. Aha, na druhé. A, všude elektrika. No. Něco potřebuji otevřít. No. Tady někde jsou skryté. A. Tak, tohle bychom mohli ukončit, takže dejte like, koment a čau. Tada!